Vítejte, přátelé, u dalšího vydání Hledání řešení. Jsem James Corbett z Corbettova Reportu a je listopad roku 2022. A jak jistě víte, každý druhý týden jsem hostem pořadu Deklarujte svou nezávislost s Ernestem Henkokem z freedomphoenix.com. A v mém posledním vystoupení v tomto pořadu Ernest zmínil zajímavou praktiku. Kterou zná od přítele, který pojmenoval oční odrážení. Uvedu příklad. Můj dobrý křesťanský přítel, se kterým chodím do kina nebo spolu třeba něco probíráme, a je to mužský alfa samec na vysoké škole, sportoval není nijak prudérní. Ale kdykoliv viděl reklamu, billboard nebo něco se spoře oděnou ženou, nebo s velkým výstřihem, třeba v nějakém časopisu, prostě odvrátil zrak. A já se ptal, proč se na to nedívá. Popsal mi to jako oční odrážení. Nechtěl si do hlavy vkládat obrazy, které by narušovaly jeho vášeně k manželce. Tak jsem si říkal, jaký je to chlapák. Z jeho strany šlo o záměrné rozhodnutí dělat takzvané oční odrážení. Přišla servírka s velkým výstřihem, on se podíval jinam. Vypěstoval si takový zvyk. Trochu jsem to přebral, já se třeba mrknu, ale nezírám. Nechci být za perverzního dětka. A totéž dělám s politikou. Když máte všechny ty zprávy, co říkají, co dělají a tak, pošlu odkaz, když je to něco zajímavé pro návštěvníky stránek, ale nezatěžují se tím, nechci to číst, nezajímá mě to. Všechny ty různé debaty mi nic neříkají. Protože s odstupem času si uvědomíte, jaký odpad vám vkládají do mozku, aby trochu změnili vaše rozhodnutí. Všechna ta naše anarchistická rozhodnutí, kdy vstaneme, co jíme, jestli dáme přednost v jízdě nebo tak něco, to jsou všechno malá rozhodnutí, při kterých se řídíte vlastním rozumem. A nepotřebuju tyhle blivy, na kterých nezáleží, a navíc jim nevěřím. Všichni jsou prolhaní, takže to odrážím. Je mi jedno, co si myslíte, nepodívám se. To byl Ernest Hancock z freedomsphoenix.com. V pořadu deklarujte svou nezávislost. A odkaz na celý pořad dám do poznámek, pokud vás zajímá. Jak ten rozhovor pokračoval. Erný má na toto téma další dobré postřehy a já na ně reaguji. To si pak můžete poslechnout. Teď si v hledání řešení promluvíme o očním odrážení. Samozřejmě nejsem manželský poradce, ani si na ně nehraju v televizi. Nebudu se vyjadřovat k tomu, zda praktikování očního odrážení, jak ho používá Ernýho přítel, Utuží vaše manželské soužití. O tom se rozhodněte sami. Ale chci rozšířit potenciální využití myšlenky očního odrážení, jak ji začal rozvíjet i Ernie. Říká zajímavé věci o tom, že co přijímáme do našeho mozku, je do jisté míry na nás. Jsme odpovědní za to, co slyšíme a vidíme. Na tomto tvrzení je něco pravdy. Při nejmenším, jak uvádím v tom pořadu, deklarujte svou nezávislost. Do jisté míry, ať už souhlasíme nebo ne, když rozebíráme propagandu nebo cokoliv jiného, pokud neustále sledujeme zprávy CNN, Foxu nebo třeba MSN, pokud je přijímáme do svého vědomí, ovlivní nás to a náš pohled na svět. Naše vnímání světa se utváří tím, že to stavíme do centra své pozornosti. A tuto volbu děláme vědomě či nevědomky každý den. A točí se to kolem bodu, který jsem v minulosti opakovaně zdůrazňoval. A budu v tom pokračovat, dokud to lidem skutečně nedojde. Zprávy jsou sociální konstrukt k vašemu ovládání. O to jim jde. Mají ovládat a formovat vaše vnímání světa, reakce na něj, způsob vašeho myšlení. A samozřejmě i způsob, jakým jednáte. Pokud věnujeme veškerý svůj čas a pozornost tomu, abychom se dívali na to, co nám ti umoci dělají v našem nejhlubším vědomí, které naše vědomá mysl ani nevnímá, si to navykne na určité praktiky a způsoby vidění světa. Co to konkrétně znamená, protože to není filozofická abstraktní myšlenka. Tohle ovlivňuje způsob, jakým se chováme, naše vnímání a činy. Konkrétní příklad, který vám zde v hledání řešení nabídnu, je, že tento pořad je produktem toho, co jsem tenkrát neuměl pojmenovat. Je to oční odrážení. Vítejte, přátelé, u Corbettova reportu. Jsem James Corbett. A toto je první vydání Corbettova reportu v roce 2021. Jsem tu, abych vám popřál šťastný nový rok. Celý rok 2021 je z pohledu Corbettova reportu takový, jaký si ho uděláme. Tak ať je to šťastný nový rok. Vítám vás u hledání propagandy. Což je pravidelný týdenní seriál, v němž jsme zkoumali různé druhy propagandy. Rozebírali jsme techniky používané k proniknutí do veřejného povědomí a sledovali jejich účinky na psychiku. Možná jste si všimnuli minulého času. A to bylo záměrné, protože vám oznamuji ukončení seriálu Hledání propagandy. Až přejde ten kolektivní údiv v Davu, tak toto rozhodnutí vysvětlím. Myslím si, že existují dva hlavní problémy, na které narážíme, pokud jde o vytvoření týdenního seriálu, na který si publikum zvykne. Jedním z nich je analytická paralýza, kdy stále analyzujeme propagandu. Tady je propaganda, tady i tady, pojďme ji analyzovat, čímž uvízneme v té stopě, což samo o sobě na metaúrovni může být smyslem propagandy. Některá propaganda je tak nehorázná, že nás skoro láká k analýzování. Vyhrneme si rukávy a začneme na tom dělat místo toho, co jsme původně chtěli dělat. To je jedna z pastí, které se musíme vyvarovat. Vítejte přátelé, jsem James Corbett z Corbettova reportu, je leden 2021. S potěšením vás vítám u nového seriálu Corbettova reportu Hledání řešení. Cože už podle názvu seriál, který chce představit a kriticky analyzovat navrhovaná řešení problémů, kterým čelíme. Přesně tak, i když jsme to tenkrát neuměli pojmenovat. Vznik série hledání řešení byla vědomým aktem očního odrážení. Obrácením mého laserového zaměření pozornosti od pitvání propagandy k řešením. Čím můžeme kreativně změnit své životy a tím i svět k lepšímu. To rozhodnutí bylo třeba učinit. A do jisté míry se z toho pro mě samotného stal zvyk. Byl to vědomně vytvořený zvyk každý týden najít propagandu, kterou bych rozpitval, pochopil a představil publiku. A nenechte se mílit. Neznevažuji práci, kterou jsem odvedl. Jsem na ten seriál nesmírně hrdý. Týden co týden jsem vás poučil nejen o té konkrétní propagandě, ale o fungování propagandy, aby proti ní byli diváci lépe vyzbrojeni, až se s ní potkají. Myslím, že to byla nesmírně cená práce. Ale pokud navyknu sebe a tím zprostředkovaně i publikum ke sledování propagandy, přemýšlení o ní a soustředění se na ní, budeme se celý život honit za tím ocasem a propagandisté kontumačně vyhrají. Protože se nesoustředíme na to, co proti tomu vlastně můžeme dělat a jak. Jaké změny můžeme udělat, abychom zlepšili svůj život a svět? Těmto věcem bychom měli věnovat svou pozornost. Hledání řešení bylo výsledkem očního odrážení a dopadlo docela dobře. Můžeme to formulovat v mystických termínech New Age nebo tak nějak? Nebo to může mít mnohem prozaičtější vysvětlení? Každopádně, na co zaměříte svou pozornost, to bude najednou všude. Do značné míry byl seriál hledání propagandy mou reakcí na reklamu Kia na auto bez řidiče, která byla tak přehnaná, že jsem o tom musel natočit video. A zkusil jsem z toho udělat seriál. A nevěděl jsem, jestli najdu vhodnou propagandu, abych ji pitval každý týden. Nevěděl jsem, jestli jich bude dost. A nejenže bylo dost propagandy na týdenní seriál, mohl bych ho dělat denně. Všude bylo tolik propagandy, kterou šlo rozebrat a pochopit její fungování. Tahle se snaží o tohle, tahle nás učí toto. O poučení z takového seriálu nebyla nouze. A stačilo jen obrátit pozornost a začít je hledat. A najednou to bylo všude. Podobné to bylo s hledáním řešení. Vím, že bych se měl soustředit na to, co můžeme dělat, ale můžu každý týden učit diváky něco o tom, co mohou udělat ve svém životě? No nevím, zkusme to. A najednou jsou všude řešení. Je tu plno nápadů, které chci publiku předat. Obrácení pozornosti k něčemu vám otevře celý vesmír, o kterém jste možná ani nevěděli. Co z toho vyplývá? Co nám zůstává skryto, protože věnujeme pozornost mainstreamu? Bez ohledu na to, zda bojujeme proti mainstreamové propagandě. Zda jí věříme nebo cokoliv mezi tím, to není vůbec podstatné. Jde o to, že to sledujeme. Tak propagandisté vítězí. A neříkám to jen já. Poslechněte si člověka, který napsal o propagandě knihu. Edward Bernays. Ano, pokud sledujete Korbetův report, už jste to slyšeli, ale stojí to za opětovné zopakování protože je to mimořádně důležité čtení z knihy Propaganda od Edwarda L. Bernayse. Poprvé vydané v roce 1928, téměř před stolety, a úvodní odstavec je velmi důležitý. Pojďme si ho společně přečíst. Vědomá a inteligentní manipulace s organizovanými zvyky a názory mas je důležitým prvkem demokratické společnosti. Ti, kdo manipulují tímto neviditelným mechanismem společnosti, tvoří neviditelnou vládu, která je skutečně vládnoucí mocí naší země. Ten odstavec by měl být součástí každé učebnice na světě. Každý by ho měl znát na spaměť, protože Edward Bernays má pravdu. Přesně takhle funguje moc v naší společnosti a v těch dvou větách uvádí tolik důležitých bodů, že je to až zarážející. Ale zamyslete se nad tím. Za prvé, není to jen náhodná manipulace, která se děje bez cizího přičinění. Je to vědomá a inteligentní manipulace zvyků a názorů mas. Manipulace našich názorů. Chápeme, že je to spíš povaha samotné propagandy. Tucker Carlson tvrdí tohle, a třeba Rachel Medová tvrdí tohle a bla, bla bla. Snaží se tím ovlivnit naše myšlenky a názory na toto téma. Je docela zřejmé, že o to do jisté míry médií jde. Ale organizované návyky mas. Manipulování našich návyků, jako je zvyk zapnout si zprávy, abychom zjistili, co se děje, nebo kliknout na vybranou zpravodajskou webovou stránku, to je zvyk, který v nás byl zakořeněn. A ať už si to uvědomujeme nebo ne, náš život se skládá z těchto osvojených návyků. A došlo k tomu organizovanou a inteligentní manipulací s těmito návyky. A tato manipulace je neviditelným mechanismem společnosti, tvořícím neviditelnou vládu, která je skutečnou vládnoucí silou společnosti. To je důležitý vhled a jde přímo k jádru toho, o čem jsme dnes mluvili. K myšlence očního odrážení, protože právě návyk obrácení naší pozornosti na věci. Které známe, nic jimi nezískáváme, nerosteme, neposiluje nás to, že obracíme svou pozornost stále dokola na ty samé věci, ale živíme se tou energií, že se rádi kvůli věcem rozčilujeme. A ten zvyk je součástí korozivní povahy toho, čeho chtějí propagandisté dosáhnout. Propadáme-li jejich návykům, prohráváme. Tak totiž vyhrávají. A pokud víte, že tato manipulace se zvyky a názory mas fungovala už před 100 lety, co myslíte, že dělají ve 21. století? Epizoda 1. Mluvící cvrček Zpočátku může být cílově orientovaná účetní kniha řízena uživatelem. Google nabízel vhodné cíle pro účetní knihu uživatele. Pojem globální dobro je problematický, témata se zaměřila na zdraví nebo dopad na životní prostředí, aby odrážela hodnoty společnosti Google. Když má uživatel účetní knihu, každá interakce je porovnána s řadou paralelních možností. Pokud některá z možností přiblíží účetní knihu svému cíli, bude uživateli nabídnuta. Výběrem těchto možností lze časem změnit chování uživatelů a kniha se přiblíží svému cíli. Epizoda 2. Perem Cornelia Popletala Po zrychlení tohoto uvažování se cílové orientování účetní knihy stává přijatelnějším. Návrhy neudává uživatel, ale účetní kniha sama. V tomto případě knize chybí klíčový zdroj dat, který potřebuje, aby tomuto uživateli lépe porozuměla. Aby zaplnila mezeru ve svých znalostech, začne účetní kniha hledat zařízení, které poskytují požadovaná data. Z tohoto seznamu účetní kniha třídí možnosti, které zřejmě daného uživatele osloví. Když není nalezen vhodný produkt, zkoumá účetní kniha řešení na míru. Analýzou historických údajů je možné rozeznat kvalitativní informace. Jako je vkus a estetické cítění, které lze využít při tvorbě návrhu. S nástupem technologie CNC frézování a nově vznikajících možností 3D tisku může být vytvořen předmět na míru, který vyvolává zájem uživatele. Účetní kniha tak zaplňuje mezery ve znalostech a zdokonaluje svůj model lidského chování. Epizoda 3: Jeden za všechny. Uživatelská data přežijí hranice našeho biologického já. Jako se v přírodě uvolňuje a šíří genetický kód. Uvažujeme-li o těchto datech Lamarkovou optikou, kodifikované zkušenosti v účetní knize akumulují znalosti průběhu života jedince. Pokud o uživatelských datech uvažujeme více generačně, budou moci noví uživatelé těžit schování a rozhodnutí předchozích generací. Noví uživatelé vytváří po vstupu do ekosystému vlastní stopu dat. Porovnáváním vznikající účetní knihy s masou historických uživatelských dat je možné provádět stále přesnější předpovědi rozhodnutí a budoucího chování. S rozšířováním cyklu sběru a porovnávání lze rozvíjet chápání složitých problémů, jako je deprese, zdraví a chudoba. Interpretování uživatelských dat v kombinaci s nárůstem objektů vybavených senzory povede ke stále podrobnějšímu popisu toho, kdo jsme jako lidé. Jak se tyto proudy informací spojují, účinek se násobí, objevují se nové vzorce a je možné provádět nové předpovědi. Co si myslíte o tom, co jste viděli? Souhlasíte? Nesouhlasíte? Zazněly tam zajímavé myšlenky, nebo je to snůžka blábolů? Povím vám o tom. Viděli jste to. To stačí. Viděli jste to. A ať už souhlasíte nebo ne, vaše vědomá pozornost a energie směřuje k této myšlence. No já nejsem jen účetní kniha a vysvětlím vám proč. Ovládli konverzaci, vaši pozornost, přiměli vás přemýšlet určitým směrem. Teď si toho začnete všímat a přemýšlet o tom. A bude se vám to honit hlavou, až budete procházet zprávy. Možná jsem, účetní knihy, dostanou vás zadními vrátky, zakořeněním zvyku, že jim věnujete pozornost. Oční odrážení. Sami si zvolte svou vědomou snahou, manipulujte se svými návyky, abyste se rozhodli, že se nebudete dívat, že se odvrátíte. Vypadá to jednoduše, ale je to naprosto klíčové. Jak říkám, vznik myšlenky, hledání řešení a vědomá snaha změnit naše životy k lepšímu. Toho nedosáhneme posloucháním a reagováním na ně. Musí to vzejít z nás. Ale kdo jsme, když jim neustále věnujeme svůj čas, pozornost a energii? Jak vůbec víme, kdo jsme, když jim stále věnujeme pozornost? To jsou hluboce filozofické body a doufám, že padnou na úrodnou půdu že pochopíte skutečný význam a sílu toho, o čem dnes mluvím. Pokud ne, vysvětlím to podrobněji. Je to důležitý psychologický koncept, který budu v příštích týdnech řádně rozvádět v podcastu Korbetova reportu. Snad jsem vám mezi tím poskytl podněty k zamyšlení, jak můžete začít koncept očního odrážení uplatňovat ve svém životě. A zkuste si experiment. Vědomě použijte oční odrážení na něco, na něco, čemu nechcete věnovat pozornost, ale stále se toho zvyku nemůžete zbavit. Zkuste se vědomě doslova fyzicky odvrátit od té věci. Přestaňte jí naslouchat, věnovat jí pozornost, pouštět jí do své mysli. Udělejte si z toho zvyk, vyzkoušejte to několik týdnů a uvidíte, jestli to ve vašem životě něco změní. Vsadím se, že ano, ale mohu se mýlit. Každopádně si myslím, že je zde několik velmi důležitých konceptů, o kterých budu v budoucnu mluvit více a snad se na tu jízdu vydáte se mnou. Jsem James Corbett a těším se, že si opět brzy popovídáme.